Ja sam Megan Sestače. A dneska vás vítam u zase hry. Hry Copyrighta Fall Guys. Stumble Guys, tak. A jo, můžeme začít. Minule jsme měli... Ty jo, co jsme to měli? Nevím. Nevím, nevyhráli jsme teda, ale určitě se koukněte na minulé video s Kikimanem. Pak se koukněte na video s Kikimanem Tasumem. A byl jsem tam i já samozřejmě. Pak jsem hrál jenom já sám, fakt mě tato hra baví. A ještě to. A ještě lajkujte tohle video, dejte odběr. A určitě se koukněte na kanál Tasum a pak aj na Kikiman 303. Ta silová omáčka. Koukněte se na Kikimana 303. A my můžeme jít dál. Už jsem v shortech říkal, že na Vánoce budu každý den buď otvírat balíček, nebo vám ukážu kartu, nebo žeton. Pokémoni samozřejmě. Bylo to v shortu. A den po štědrém dnu budu otvírat jeden balíček Silver Tempest. Tak se určitě nezapomeňte koukat. Budu mít s Tasumem, možná. Ne, to vám nemůžu říct. To je naše tajemství. Od Tasuma a mě a Kikimana 303. Jo, tak to nevím, jak stihnu. Yes! Tak to jsem stihl hezky. No jen tak toto bude takové kratší video, měl by to mít nějak 5 minutek a jo. A můžeme jít dál. Kolik nás ještě je? 16. Jsem vlevo. Jo. Můžeme pokračovat. Co tady padne za mapu? Prosím, něco dobrého. To není moc dobrá mapa. Už jsem ji hodněkrát hrával. Ona je fakt častá teďka. Hodně častá. A jdu teďka... To jsem jinak zandala. Nice, zatím to tady vedu. Nevedu, nejsem první, bohužel. No. Oh, yes. Jestli by to, hej, tak to jsem jinak setala. Hej, mě se to mega seká. Já jsem nemohla ani skočit. Tak to asi nevyhraju toto kolo. Ale chtěl bych, aby toto video nebylo zase dvouminutové. To bylo. Ty fuku. Tak nic, tak toto bude asi pro toto video všechno. Lajkujte, sdílejte, dejte odběr, koukněte se na Kikimana 303, na Tasuma a čau!